Tyjo, to jsou kladiva, že? Ne? Ne. Tak no maky. Zdravím všechny, tady Lekr a vítám vás u další CS školy a dneska se koukneme na Dust 2 a bude to na T-Side, takže doufám, že se vám video bude líbit a dejte nějaký ten palec nahoru pro druhou část na CTčka. Smoke! První smoke, který si ukážeme, je na Xbox. Stačí, když to hodíte takhle z T-spawnu, jdete si k této zdi a najdete si konec tohle dřevěného kůlu a hodíte jump throw. Jednoduchý smoke, potřebujete se jenom naučit ten line-up a bude vám dopadat 24/7. Další smoke je takový bug smoke. První jsem mi viděl házet Vitality, stačí, když si jdete tady do tohoto rohu na T-spawnu a nepotřebujete k tomu VIPo, ale já vám to demonstruji s VIPem. Najdete si tento cool a namíříte si takhle doprostřed a v crouchi hodíte jump throw. Ten smoke dopadne přesně do long dveří a udělá takový bug smoke, který taky uhasí všechny molotovy, které by letěly přímo do těch long dveří. A vy, když píknete přes ten smoke, tak můžete takto krásně střílet long hráče a můžete se schovat do toho smoku, kdyby náhodou přiletěl flash, znova píknout a kolem toho smoku si můžete hrát. Je to skvělý smoke, jak vlastně vystrašit ty CTčka na longu. A teďka vám ukážu, jak hodit za běhu smoke na roh longu. Určitě jste to viděli v nějakém demo nebo v nějakém zápase, že profesionální hráči to hážou za běhu. A já vám ukážu, jak na to. Stačí, abyste si našli tenhle konec, takhle červený konec toho betonu a poté se rozeběhli dopředu a já to line-upuju si tak, že si vlastně line-upnu palec doprostřed těch long dveří a držím to na tom levelu. A v zaběhu to hodím, až neuvidím tuto levou stěnu na obrazovce, jestli mě chápete. Takže jdu po tomto červeným, palec, nevidím stěnu, hodím jump throw. Vypadá to složitě, ale jakmile se naučíte podle vašeho vymedlu nějaký ten line-up a hodíte si to, tak můžete krásně každý kolo takhle proběhnout si do pitu nebo kamkoliv jen chcete. Of course za pomoci vašich spoluhráčů, jim jenom řeknete guys, pills, flash long a určitě vám zaflashují longa a můžete si proběhnout kam jen chcete. Když už jste na longu a chcete ještě nafejkovat, že třeba jdete na short, tak můžete vlastně jít Xbox longu, jdete si k tomuto barelu a vyhledáte si na té stěně, nevím jestli to bude vidět, tak tady prostě vezmu VIPo, takovýhle dvě bílé tečky a na ty dvě bílé čárky, no ty tečky, hodíte jump throw. Jednoduchý smoke, dopadne krásně na Xbox a můžete vystrašit enemy hráče, že se nachází ještě někdo od vás na shotu nebo že si teďka jdete takeovat shot. Jdeme zase k tomu longu a ukážeme si stěnu na long, jak vlastně hodit tu stěnu s těmi dvouma smokama, abyste mohli proběhnout do situ. Zase si jdete k barelu, ale na opačnou stranu a vyhledáte si tuhle bílou věc na tom červeném patníku a s rozběhem, trošku rozběhu a hodíte smoke. Poté druhý smoke je na tento stín a namíříte si na konec toho plotu a zase s rozběhem. Trošičku rozběh, hodíte smoke a tyhle dva smoky vám krásně dopadnou na cross a nebude tam skoro žádná gapa. Potřebujete si trošičku to vyladit, abyste věděli, jakým stylem hodit ty smoky, jak rychle běžet, jak dlouho běžet, takže určitě si to zkuste na serveru a když si to takhle zkusíte, tak by tam neměla být skoro žádná gapa. A teďka něco z předlongu. Věděli jste, že z předlongu se dá hodit mid to B? Stačí, když si jdete tady do tohoto rohu mezi tyhle dřevěné boxy, namíříte si na vrchol toho okna a běžíte a až s crosshairem se potkáte u konci toho okna, tak hodíte v rozběhu jump throw. A ten smoke krásně dopadne na mid to B, můžete udělat takovou taktiku, že třeba běžíte lowery, hodíte tento smoke, běžíte mid to B, nebo to můžete nafejkovat, hodíte toto a jdete zase long contact, je to čistě jenom na vás, můžete s tím vymýšlet, co jen vy chcete. Teďka něco pro... Ježišmarja, jsem tady rozbil klávesnici. Teďka něco pro hráče, kteří hrají lower tunnel. Když hrajete solo facey, tak asi nebudete mít teammatey, kteří by vás podporovali flashma. A pokud si myslíte, že enemy mají takový ten boost na shotu, kde vidí do loweru, tak si to můžete flashnout vlastně sami. Stačí, když si jdete k tomuto rohu, namíříte si na tuhle šmouhu nahoru a hodíte flash. Ten flash se krásně odrazí a flashne toho hráče, co by byl na tom boostu a můžete ho buď zabít, nebo spíš byste mohli proběhnout a on by vás absolutně ani neviděl. Teďka vám ukážu takový zajímavý smoke, určitě jste ho někdy viděli a je to skvělý smoke, jakým jste tam, no. To mi mluvit. A teďka vám ukážu takovou... 1, 2, 3. A teďka si ukážeme takový velice zajímavý smoke do double dooru, který slouží pro to, abyste proběhli na shot. Stačí, když jste z loweru double doorům a namíříte si, jak vidíte, takový tento objekt, nevím, jak bych to nazval,
tak jdete si takový to ten trošku doleva a right clickem hodíte smoke a ten smoke se vlastně sekne v těch dveřích a můžete proskočit na shot. Můžete si tohle hodit a vaši hráči z top midu můžou volkovat kolem catwalku, vy si můžete naskočit na Xbox a je to super smoke, jak vlastně counternout toho enemy vypaře na midu. Mě padají pořád vlasy, ty vole. A když jste na shortu a chcete si ještě deep dobít ten short, tak vám doporučím tento molotov proti vipu. Jdete si do tohoto rohu, najdete si tohle levý okno, zase na vrchol toho okna, běžíte a až budete na konci, tak hodíte z rozběhu jump through. Poté si můžete hodit takhle flash čistě o stěnu a píknete. Ten molotov dopadne na tu krabici a zapadí kohokoliv, kdo by stál vlastně buď u té krabice nebo na tom rohu s vipem a úplně by ho odpálil a ten enemy hráč by musel jít absolutně pryč. Teďka si ukážeme dva takový základní smoky na Ačko. První smoke je smoke na close. Jdete si k tomuto plotu, namíříte si na takovou tuhle tečku a hodíte smoke. Co je to vlastně za smoke? Ten smoke se odrazí a dopadne takhle na ten roh toho chodníku, patníku, nevím jak to nazvat. A můžete si vlastně crossovat do sajtu, ale můžete mít i takhle back smoke. Když jdete si k tomuto smoku takhle doprava, tak vidíte pod vlastně ten smoke a enemy vás absolutně skoro nemá šanci vidět a můžete zkusit někoho zabít, kdo by tam stál na CT. A druhý smoke, který si ukážeme, je takzvaně avantgarde smoke, my tomu takhle kolujeme, ale je to smoke, který kombinujete s tím close smokem. Jdete si tady k tomuto rohu a namíříte si na takovou zlatou věc, na takový zlatý rám a hodíte smoke. Když to zkombinujete, jak říkal jsem, na to smokama, tak máte úplně krásnou stěnu vlastně, jak můžete proběhnout do sajtu. Když budete kolem zdi ze zadu, tak vás enemy z longu nemá šanci vidět. Nebo když můžete si zkusit takhle crouchovat kolem toho smoku a hledat si duely. To je teďka taková meta, že vlastně se crouchuje kolem toho smoku a můžete se procrouchovat třeba někam na close, ale dávejte si pozor na ten long roh, kdyby to někdo držel s vipem na tom rohu, tak tam musí padat flashe. Takže je nejlepší, kdyby dva hráči takhle šli kolem a jeden hráč prostě házel flashe nějak na rampu nebo nějak na roh, aby to flashovalo toho enemy vypaře. A teďka si ukážeme kombo na mid to B. Pokud chcete mid to B, tak můžete hodit klasický tento smoke, jdete si k tomu Xboxu, namíříte si, hodíte smoke. Ale to můžete přidat i smoke na malou krabičku. Jdete si na konec tohoto rámu a namíříte si na tuhle šmouhu a hodíte jump throw. Tyto dva smoky, co to udělá? Hodí to takhle krásně smoke na mid to B a hodí to takovou krabičku. A proč na tu krabičku? To se dozvíte v dalším dílu, protože vám ukážu ze CTčka, jak vlastně counterovat tento smoke na mid to B. A pokud byste chtěli tohle kombo hodit bez jump throwu, tak i na 64, tak ten smoke pořád dopadne stejně, ale ten smoke druhý na tu krabičku je, že jdete takhle doprostřed a namíříte si takhle mezi tu střechu a hodíte smoke a úplně stejný vám dopadne, úplně stejný princip, jenom je to bez jump throwu a pro někoho třeba to může být lehčí. Přesuneme se k Bčku a ukážu vám nějaký utility na Bčko. První věc, kterou vám ukážu, je smoke na close. Když si takhle line-upnete s tímto pilířem a hodíte takto od takovou tečku smoke, tak ten smoke dopadne před katy. K čemu to slouží? Slouží to k tomu, aby enemy se vysprejovali a vy byste slyšeli, kde vlastně hrají na jaké pozici a mohli byste navolkovat na close tomu smoku. K tomu můžete přidat úplně jednoduchý smoke do dveří. Jdete si doprostřed této boxy a namíříte si nad tento roužek a takhle nahoru. Je to snad nejjednodušší smoke, opravdu skoro ani nejde pokazit. A k tomu, když to hodíte, můžete přidat nějaký molotovy do sajtu, můžete přidat nějaký flashe a prostě vyběhnout po tom, co končí ten smoke, nebo během toho smoke můžete vyběhnout a máte easy B explode. A když už jste za Xboxem a chcete třeba zapálit si to okno, protože víte, že tam hraje Vipo a nechcete ho píknout, tak stačí jenom takhle shift walkem, stačí jenom takhle o tuto stěnu hodit molotov a ten molotov vám krásně doletí do okna a zapálit si okno. OK, to by byly tipy a triky na Dustu na T-side. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte palce nahoru a uvidíme se u dalšího dílu u CT strany. Díky moc, že se koukáte, díky moc za podporu, mějte se hezky a čau čau.